Poďme chváliť Pána. Haleluja. Nežídím se tím, co
není nemožné.
Říci jen mám,
přichází vždy, když ty ho uctíváš. Přichází vždy, když jeho jméno voláš. Přichází, když jeho přítomnost hledáš. On přichází vždy, když ty ho uctíváš. Přichází vždy, když jeho jméno voláš. Přichází, když jeho přítomnost hledáš. On přichází.
Thank you.
vyvyšujeme Tvoje svaté jméno. Děkujeme Ti, Pane, že jsme Boží děti, že jsme dostali právo a moc se nazývat Božími dětmi. Děkujeme Ti, Pane, že to právo a moc pochází od Tebe, z Božího slova, z Božího zjevení, z Tvého díla na kříži. Děkujeme Ti za to, Pane, že není to naše pochopení, není to naše snažení, není to z našich skutků, ale je to z Tvé milosti, dobroty, z Tvé moci, z Tvé oběti, z Tvé síly, z Tvého požehnání, z Tvé milosti. Děkujeme Ti za to, Pane. Děkujeme Ti, že jsme Boží děti proto, že jsme se znovu zrodili a že nerozhodli jsme se tak my, ale rozhodl se Ty, aby jsme Tě znali, a za to Tě chválíme, si hoden veškeré úcty, chvály, si hoden, Pane, aby Ti člověk odděloval ze svého života na prvním místě všechno dobré, aby Ti odděloval to nejlepší, aby Tě uctíval, Pane, svojí sílou, aby Tě miloval svojí sílou, aby Tě miloval, uctíval duchem, duší, tělem, aby Tě uctíval ze svého majetku, aby Tě uctíval, Pane, všimi skutky, aby všechno dělal pro Tebe. Modlím se a prosím Tě, Pane, aby si vzdálil od nás naše nepřátele. Modlím se, Pane, aby si vzdálil od nás veškerý útlak. Modlím se a prosím Tě, Pane, aby počas toho, jak stojíme v Boží přítomnosti a v zhromáždění, aby si požehnal naše životy, aby si je proměnil, aby si, Pane, dal milost k obratu, k změně, aby každého život se změnil, aby každého vůle spolupracovala s Tvojí vůli a vykonala Tvoji vůli, aby každý věděl učinit pokání takovou změnu, která mu přinese Tvé požehnání a prospěch. Požehnej nás tom, Pane, i dneska. Požehnej každého, kdo nás sleduje na internetu. Požehnej každého slovem tak, aby z Božího slova přišla k němu síla, aby kromě těch věcí, které dokážeš stvořit, aby přišlo ujištění ve víře, že jsi s námi, Pane. Děkujeme Ti za všechno dobré, co jsi vykonal. Děkujeme Ti za přesvatou víru, kterou jsi položil do našeho srdce. A děkujeme Ti za budoucnost, které, Pane, spoléháme na Tebe. Doufáme v Tebe, vyvyšujeme Tě, Pane, vzýváme Tvé jméno, protože je napsané, kdokoliv bude vzývat Tvé jméno, bude zachráněn. Veškerá spása, záchrana je v Tvé jménu, Ty jsi Jahšua, Ty jsi Bůh, který jsi spása, který jsi záchrana, ve všem jsi, Pane, ke všemu dostatečný Bůh, jsi ten, který umíš zachránit, Pane, v každé věci, v každém problému člověka. Proto Tvé jméno vzýváme, Pane, zbav nás zlého a dej, Pane, nám každodenní chléb i dneska nás nasyť, zaopatří. Pane, dej, ať proto, že Tě známe, uctíváme a sloužíme Ti, dej, aby jsme se v tom uspokojili, aby jsme v tom našli zalíbení, aby jsme, Pane, byli vybudovaní svatým duchem, Božím slovem a společenstvím s bratrami, sestrami, těmi, kteří mají svědectví ducha v srdci, že Ty jsi spravedlivý, mocný Bůh. Vzýváme Tě, Pane. Mocně konej v nás. Haleluja. A použij nás, Pane, aby další lidi přišli k spasení, k poznání Tebe. Haleluja. Rilo rojka šalabás. Naplná svatý duchu. Ve jménu Ježíš. Haleluja. Haleluja. Amen. Amen. Haleluja. Děkujeme chváličům. Vítejte v zhromáždění. Děkuji, bratři, aleluja. Takže ještě jednou vás vítám v zhromáždění. Vidět, že léto pokračuje, lidé dále dovolenkují, takže
uctívej Boha, ctí Boha svým životem, nejdřív řeknu oznámy a modlím se, aby se dělo to dobré, aby si nebyl jenom posluchačem, ale aby si byl činitelem slova z Boží milosti, aby se ti to dařilo. Teda program kavárna o pátej bude ve čtvrtek, tam chodí sestry, to už bylo, a proč to tam je? Jo, takže jdeme dále, ano, evangelizace byla v Prostějově, zhromaždění je v Olomouci. Skupina v Holešově bude v pondělí a v pondělí jsou i služebníci, tady na tomto místě, každý, kdo má v zbore nějakou službu a kdo chce mít službu a kdo chce budovat zbor a tu vizi 200 statečných služebníků, když chceš být služebník a chceš se zařadit mezi těchto 200 služebníků, který slouží v jedné víře, v jednom křtu, v jedném duchu a chce získat dalších 200 znovuzrozených křesťanů, aby do příchodu Pána nás minimálně 400 tady bylo, aby jsme se sešli v tomto regionu a patřili spolu do Boží rodiny, aby se ďáblovi nepodařilo to, že dekády, desetiletí, staletí říká ne, maximálně, když se obrátíš, budeš součástí nějaké malé skupiny a já to vždy rozložím, já to vždy tomu zabráním, aby bylo to Boží dílo, které Bůh chce. 400 lidí není nic z pohledu toho, kolik lidí žije v jedné vesnici, v jedném městě. Když se lidi obrátí, je za tím ďábel, který chodí jako žvouci, lev obchází a z lidí udělá to, že ať chodí do církvy kvůli sobě. Ať nejsou stateční jako Pavel, který nasadil život za kázání evangelia. Ať nejsou stateční, ať budujou jednotu, ale chtějí mít svoji pravdu. A to jich ďábel dostane. Dostane jich na jejich problémy, kvůli problému jich zařadí do nějaké rozdrolené skupiny, anebo je nechá vegetovat v nějakém zborečku a řekne, tu přežívej. Nebo kvůli vztahům, když už přijde do církvy, tak takové úrážka přijde mezi lidma, že ho to znovu vystřelí ven. A když už dokáže ve víře své problémy znášet a bojovat s nimi, a když už dokáže aj s lidma vycházet, tak mu podsune teologii nějakou, aby se urazil na nějakém slově. Protože v církvi je slovo a lidé. Tak ďábel použije slovo a lidi k tomu, aby to prostě rozdrolil. Ale naše vize je, aby si nebyl posluchačem, ale činitelem slova. To znamená, že aby si patřil mezi ty, který říká, Pane, nás tady bude na jednom místě 200 služebníků, který káže v evangelium. Pane, nás tady bude 200 znovuzrozených lidí, které budou vydávat svědectví a zpívat, že jsme Boží děti, že jsme uvěřili v evangeliu. To je naše vize. Pracuji na brožuře, knížce maličký, vize 200 statečných. Proto statečných, protože křesťan má být statečný, protože Pavel, když se vrátil z misie do církve, do lůna církve, do Jeruzaléma a chtěl sdílet s jeruzalemským sborem, chápete, Bible je totálně pravdivá kniha, to znamená, že mluví pravdu bez okolků, když se vrátil do Jeruzaléma, a tam chtěl sdílet s mateřským sborem, co se děje v pohanském světě, tam, kde teď nedávno jsem byl v Korintu, v Aténách, v Tesalonice, ve Filipách, tak mu řekli, že dobře, ale důležité je, co se děje tady. To byli ty nejlepší, to byl Jakub, Ježíšův bratr. A říká, ale podívej se na to, jak Židé, horliví, zeloti, jak věří, jaké 10 000, to je, toto, co my děláme, to je důležité. Bratři a sestry, se Židmi má Pán svůj plán, aj s mesiánskými Židy, svoje povolání a s námi má naše povolání. Apoštol Pavel a jeho definuje Bible, že je apoštolem pohanu. Když lidé se pozbuzují Božím slovem, to jsou to jeho myšlenky. Cez jeho mysl to přišlo. Všechno zvládnu v tom, který mě posiluje v Kristovi. A potom tam ďábel působil v církvi. Kde jinde
by se ďábel snažil. Přece nebude chodit tam, kde to má pod kontrolou, že jo? Chodí tam, kde to nemá pod kontrolou. A kde by to neměl mít pod kontrolou, tak je to v církvi. Samozřejmě, že povstali spovra taková, že ďábel neříká, nedělá, že já bych chtěl, abyste se jenom pohádali, protože jste křesťané, že jo? Jako, aby to nemělo. Ne, ďábel chce zabít jak nevěřícího, tak věřícího, zničit. Jeho odhalil Ježíš. Přišel na to, aby kradl, vraždil, ničil, zabíjel, je diabolos, rozhazuje, roztrhává všechno, co Bůh udělá, na to koukne a jeho sílu vynakladá a vnáší do všeho, do manželství, do rodiny, do zdraví, do těla, do tvých plánů a cílů, jenom aby to prostě rozbil, aby dělal diverzní činnost. Když ty Židé postali, chtěli zabít Pavla, se mu v noci zjevil Pán. A řekl mu, Pavle, buď statečný. To, že kážeš evangelium a nasazuje život, to je nejstatečnější věc na tomto světě. A samotný Pán se mu v noci ukázal. Proto 200 statečných, který na slově položili svůj život. Takže služebníci Boží, zítra v 6 hodin se sejdeme tady a řekneme si všechno, co budeme dělat. Leto je za náma. Chvála Pánovi, že mnohí jsou stateční a kázali jsme hodně evangelium v létě. Mnoho lidí uvěřilo v Ježíše a mnoho lidí samozřejmě uvěří, bude dále nasledovat Pána. V Prostějově jsme tento rok založili skupinu, která má kolem 20 lidí. Každý pátek jsou svědectví. Každý pátek někdo vydává svědectví a každý pátek noví lidi slyší evangelium a velice většina je tam mužů, který prostě obrovský útlak v životě, mnoho bezdomovců tam chodí, lidi alkoholem povázaní, Pán je vysvobodí. Mnohí už mají práci, mnohí přestali pít a teď se stala jedna, a máme zborový prostory, a teď se stala jedna neblahá věc a to byl tam jeden mladý muž a když jsme měli ty křty na začátku léta a on se rozhodl, že se dá pokřtít a pak na poslednou chvíli si to rozmyslel a tento týden jsme se dověděli, že zemřel. Našli ho prostě mrtvého. Mladý muž, nevím kolik měl, mezi 20-30 let. Neměl domov, nepil, nedrogoval, měl nějaký problém s příjmem potravy, ale modlil se, přijal Ježíše, tak řeknu aspoň to, ať mu je Pán milostí, ale ze dne na den tady prostě není a za svoji 30-letou službu jsem zažil mnohokrát, když několik lidí, kterým, když jsem říkal evangeliu, jsem mu řekl, nikdo z nás neví, zítra tady nemusí být. Několikrát jsem takhle kázal evangelium a několik lidí takhle odešlo ze světa, že nepřijalo evangelium. Ale ti, kteří ho přijali, tak jak jsme zpívali, dostali právo a moc nazývat se Božími dětmi. Takže vás pozbuzuji, stan se služebníkem, nebuď jenom posluchačem slova, ale i činitelem. A přijď na služebníky, buduj zbor, buduj ho i finančně, všechny, víte, že zároveň jsme prožili těžké údoby a ďábel například pracuje tak, že skutečně rozděluje, skutečně on má obrovskou moc, abyste ho nepodceňovali, že on se nelekne pomazání, on se nelekne úspěšných pastorů, a dokonce ani probuzení se nelekne. To znamená, že chápete to, věříte tomu, že ďábel si na probuzení troufne, aby ho zastavil, že na prosperující zbor a církev si troufne, aby ji rozdělil úplně s přehledem. Ne na to, když už zpracuje lidi, ať jsou někde zastrčený v nějaký malý skupince a nebojují. Ale za evangelium se oplatí i zemřít. Proto byl Pavel statečný. Proto mu Ježíš řekl, buď statečný, protože ho chtěli rozsápat. A Bůh ho zachránil skrze Klaudia Lysiáše, cez toho vojáka římského, který ho nedovolil, ho vzali na ruce
a odvedli ho do kasáren, protože úplně zmyslu zbavení lidé by ho zabili. Ezechiel 13. kapitola. Na to, co se událo v našem hnutí a církvi za poslední rok a dva, ale rok, co mi dal dneska v noci, mě zbudil pán a řekl mi, že si pročtu 13. kapitolu Ezechiela. Pročtěte si to tam. Já říkám, na každou situaci, která na zemi se děje, je popsaná v Biblii. Neexistuje nic, co by se pod zemi, pod nebem dělo, aby to nebylo popsané v Biblii, aby z toho nebylo východisko. Ezechiel 13. kapitola je tam o někom, kdo staví zeď mezi Božím lidem, kdo ji omítkou omítá a Bůh tu omítku aj tu zeď strhává dole. A je tam o někom, kdo prorokuje ze svého srdce, který navenek říká, že všechno je OK, všechno je dobré. A je tam řeč o někom, kdo si omotává ruky páskami sestry a loví duše pro sebe. To prostě dělá ďábel. Normálně je kopu křesťanů po celém světě, který evangelizují z církve do církve. Každý člověk se může rozhodnout, kam bude chodit. Má podle ústavy aj České republiky svobodu být svobodný. Ale je rozdíl, když je tam napsané, že dělají pásky na svoji ruku a do těch pásek chytají lidi. A že dělají jim kukly na hlavy podle velikosti. To znamená, víte, co tím pán myslí? Že někdo někomu telefonuje a představuje mu věci takovým způsobem, aby ho získal. A my ne takhle chceme získat lidi, ale kázaním evangelia, aby ten člověk ze světa prošel do života a ze světa do církve, ze smrti do života, z temnoty do světla, aby ve svém životě zažíval Boží věci. Například, když vidím toho jednoho bratra v Prostějově, který tak jakoby s takovým trochu despektem poslouchal Boží slovo a že či se můžu pomodlit za něho, že jo. Ten s tím prstem, co mu hnisal prst tak, že každý den si za lžící hnisu vytlačil z prstu. Který mu doktory řekli, že už moc s tím nevědí, co dělat a že hrozí, jak se to rozšíří ten hnis do ruky, že mu odříznou celou ruku. A že či se můžu pomodlit za něho, že jo. A takhle mimochodem vydal svědectví s totálním nadšením, že víš, ty se za mě modlil a mně se ten prst uzdravil. A poslouchejte, ten strašně málo kázání slyšel a teď v pátek jsme měli zhromáždění a on tak pomáhal se vším rozložením aparatury a zložením a já jsem viděl v tom jeho jednání, že on je vděčný, že on je vděčný, že on je nadšený, že on je statečný, protože Bůh se ho dotknul, protože Bůh dobrý věci udělal v jeho životě. Takže v pátek samozřejmě bude zhromáždění. No a chci vás pozbudit všechny, kteří nás aj pozorujete a přes internet podporujete zbor finančně, abyste tak činili nadále. Každý statečný člověk a je jich mnoho, ale tak je to v církvi. Jsou lidi, kteří statečně podporují Boží dílo a zrovna neoplývají nějakými velkými majetky. Ale Bible říká, že nemáme bohatstit z velkého majetku, ale že ho má každý ze svého majetku ctít na prvním místě. A tak jako křesťan, a chcete, aby zbor prostě rostl, prosperoval, chceme pořídit nové evangelizační auto. Že kdyby se našel někdo, kdo nemůže chodit na ulici evangelizovat, kdo by chtěl, aby jsme ne jeden rám, ale dva přes týden vyslali na nějaké místo, tak prostě ať požehná tuto práci, buď ať když dá nějaký dar, ať tam napíše, že na evangelizační auto, menší dar, anebo celou částku. Ten rám stojí přes milion novej, ale ojetej se dá za nějaký 500 tisíc koupit. A nějaký lidé prostě, když to dají na Boží dílo, tak ani nevědí, že někam dali 500 tisíc. Ale když mnoho lidí podporuje Boží dílo, tak to dokážeme zhromaždit. Další věc je, budujte Boží dílo. Proč? Protože dávání má několik důvodů.
v první řadě tím uctíváš Boha, dáváš mu úctu, tak vám pročtu přísloví, velice známé místo. Nebuď moudrý ve svých očích, boj se Hospodina a odvrať se od zlého. To bude uzdravením pro tvoje tělo a občerstvením pro tvoje kosti. Čiže dneska budu mluvit o pokání, o změně. Teda, víte, někdy je velice těžké, aby člověk odboural ze svojí hlavy to, co považuje za moudrost. Jo? A on říká, nebuď moudrý, to odbourej ze sebe ve svých očích a přijmi Boží moudrost. To znamená, že například, když člověk nedává, alebo dává podle sebe, tak podle své moudrosti, tak to není ctění Hospodina. Například mě někdo řekl, že on nebude, že on věří Biblii, že on věří v požehnání, že on věří v desátek, ale že on ho nebude dávat do zboru, že mě bude, když já něco potřebuji. Ale vždy platí, kdyby všichni lidé toto dělali, no tak dobře, tak mi dáš mě, co potřebuji, vajíčka, slaninu, svetr, a já budu mít 20 svetrů, Boží dílo nebude fungovat. Ale tady je napsané, poslouchej. Ctí Hospodina svým majetkem a z prvotiny ze vší své úrody. Tvé sýpky se naplní hojností a tvé sudy budou přetékat novým vínem. Amen? To znamená, ctí Hospodina ze svého majetku a tam je z prvotin své úrody. Čiže uctívat Boha je mít ho na prvním místě. Prostě kdo tomuto uvěří a bude podle tohoto konat, tak nezemře od hladu. To, proti tomuto stojí ta moudrost člověka, že ne, to chápete, že když člověk tomu nevěří, tak nemá prázdno v sobě, ale má tam svoje slovo, svoje myšlenky. A Boží slovo, dobrý Bůh, říká, že ak to budeš dělat a nebudeš spolehat na svoji rozumnost, Bůh tě požehná. Máš na to celý život, aby si na to přišel, aby si učinil pokání, změnu mysle, o tom dneska budeme mluvit. A uvidíte, že tam je i materiální zabezpečení, když se obrátil ten marnotratný syn. Ale proč my dáváme? Proč se v každém zhromaždění církvi Svatý Duch po celém světě to tak udělal? Že jsou tři hlavní věci, kdy se Boží lid sejde. Chválí a uctívá se Bůh, pokračuje se ve chvále a uctívání tím, že lidé dávají, lebo Bůh tak miloval svět a nás, že dal. Víš dávat? Proč dáváš? Proč dávám? Proto, že uctívám Boha. Protože všechno mám od Neho. Proto prostě dávám. Protože to je charakter mého Otce. On dává, Bůh dává. Dává štědře, hojně a rozsýpá. A buď se chceš podobat Jemu, anebo máš proti Jeho slovu a proti Jeho moci svoje slovo, svoje moudrost a svoji moc. No a je na člověku, že co si vybere. Druhá věc je, proč člověk dává, je, že žehná druhé lidi, žehná Boží dílo, spolupracuje s Bohem. Že je tam, že ctí ze vší prvotiny, čiže Bůh je na prvním místě. To znamená, že budovat Boží dílo je před rodinou, před hypotékou. A víte, my jsme úplně normální, zdraví lidé. Pokud nějaký, chápete, toto je otázka Boží milosti a víry, toto není otázka zákona. Toto není pastorace, že člověk řekne, fú, já mám rodinu a teď kde mám jedny peníze, které podle písma mám dát Bohu a moje rodina to potřebuje. Kde to mám dát? Máš to dát podle víry. Tvoji víry. Čiže jako pastor ti poradím, že ak toto máš v srdci, naozaj, že chceš ctít Hospodina, tak na to, aby si neměl na to víru,
tak na co dávaš desátek z pohoršení a tvoje dítě nemá boty? Tak mu kup boty. Tak se postarej o rodinu. Ale hledej Boha, protože když to milionům lidí funguje a zvíro uctívají Boha, Bůh se o ně stará, tak nebuď modrý ve svých očích, ale hledej to, aby si ctil Boha ze vší prvotiny, aby si ho dal na prvním místě. Dej zbor na první místo a udělej to růstem ve víru. Víte, když nás uznávali jako církev a z ministerstva se s náma bavili, tak se ptali, že či do ty vaší církvy, kterou chcete založit, či musí lidé dávat peníze. Tak ty sám víš, že nic nemusíš. Nic nemusíš. Ale vztah s Bohem je otázka víry. Tak tě pozbuzují, aby si budoval svůj vztah s Bohem, protože ho uctíváme. Proto prvý je Bůh před hypotékou, před rodinou, před mým životem. Kdo má bázeň Boží, tak uctívá Boha. Taký příklad Židů, který mají bázeň před Božím slovem. Takový, že jak dlouho se plavil jeden Žid do Ameriky lodí v minulosti. A na palubě lodi bylo zboží, které sloužilo aj na obživu, kým ty týdny ta loď tam projde. A medzi tým zbožím a tým zaopatřením tý lodi byly zvířata, ne slepice. Niektoré nesli vejca, niektoré byly na polévku. A teď on chtěl polévku ze slepice. Jenže znal Boží slovo, Boží zákon a prostě miloval Boha, Boží zákon nejlépe, jak uměl. A tam je napsané v Božím slově, že když někdo zabije zvíře, nemůže vylít krev na zem, musí krev přikrýt zemi. Krev nemůže ani zvířete zůstat takhle otevřená, ale musí být přikrytá podle zákona. A kde na lodi vemete zem? Takže buď chtěl dodržet zákon, aby měl slepičí polévku, anebo si to nemůže dovolit. A potom ho napadlo, že ne, s tím majetkem, co jde do Ameriky, že nese zlato, zlatý prach měl s sebou. A řekli, že zlato je součástí země, ne? Takže když chtěl tu polévku, on tak uctíval a ctil Boha, že svoje touhy, aby měl slepičí polévku, naplnil tak, že slepku zabil a když prolil krev, tak ji zakryl tím zlatým prachem. Dobrý, ne? Abyste věděli, co znamená, že uctívat Boha, nebo ho mít na prvním místě, takže jako říct, a já žiju pod milostí a ty, který prostě, ale víte, kolik farizejů dodržovalo z lásky Boží zákon, uctívalo Boha? Takže proto, že někdo miluje Boha, ho uctívá. Když ho uctívá, má ho na prvním místě. A kým ho nemáš na prvním místě, musíte tam z milosti Boží pán vybudovat. A když tě někam vybudoval a potom tě ďábel nějak strhnul z víry, tak se tam znovu dostaň a buď pánovi věrný. Další věc, aby si byl požehnáním, aby si žehnal lidi, aby si žehnal Boží dílo, a protože je napsané, že žehnejte a budete požehnáni. A Bůh ti otevře nebeské průduchy. Tak vám chci poděkovat všem, který podporujete do dneška Boží dílo a činte tak nadále a buduj se ve víře a věř pánovi. A chceš zázrak v životě? Chceš průlom v životě? No tak ho udělej. Udělej. Některý lidé, kdyby dali větší částku, jakou dávají, to by byl zázrak. Některý lidé, kdyby vůbec dali něco, to by byl zázrak. A pokud tyto zázraky nevíš udělat, že nedáváš a dáš, anebo dáváš jenom z nějaký povinnosti, anebo nějaký almužny, tak když uděláš věc,
jakou měrou, jakým postojem to děláš, takou ti Bůh odměří. Amen. Tím jsem vás chtěl pozbudit, já jsem tě nechtěl zarmoutit. Amen. Já jsem nechtěl udělat, juj, teď mě to bolí, Nejvíc člověka bolí, že pravdu má, ale já to nechci. Jak ten bohatý mládenec nadšeně přišel za Ježíšem, že co mám dělat, aby jsem dědičně obdržel věčný život. On věděl, že mu schází něco. A Ježíš věděl přesně, co mu schází. Se na něho podíval a věděl, že to byl mamonář totální. Že všechno, co dělal pro Boha, tak dělal na základě toho, že měl na to peníze. Proč nikoho nezabil? Protože ty problémy, když člověk zabíjí, on nemá. Proč jich nemá? Protože má peníze. Proč nikoho neokradnul? No protože nemusel, protože má peníze. Proč žil uspořádaně? No protože nemusel žít neuspořádaně, žádný tlaky neměl, prostě lebo měl peníze. A Ježíš mu říká, že co má dělat všechno. A on říká, všechno to dělám, všechno to dodržujem. Tak říká, když všechno dodržuješ a nemáš jistotu věčného života, to je divné, ne? To znamená, nemáš podstatu, něco je úplně od podstaty, špatně v tvém životě. Tak prodej všechno, co máš, přijď za mnou a nasleduj mě. A jsou výkladači, které říkají, že to neměl udělat. Že to je jenom symbolicky. Kdyby toto udělal, tak bychom věděli, kdo byl ten mladý muž, protože kdyby nasledoval Ježíše, kdyby to udělal, řekl, tak jsem tady. Mám tu čest, že jsem jeden z mála, kterým Ježíš osobně do osobného života řekl. Víte, že Ježíš říkal všem lidem všeobecné věci. A jemu řekl osobně, co má dělat. Osobně se mu Ježíš přimluvil. Zhromaždění je o tom, že se ti Bůh osobně přimluví. Kdyby řekl, tak jsem to udělal, tady jsem. Já se vás ptám, postaral by se Ježíš o něho? A já se vás ptám, měl by se lépe, jako kdyby to neudělal? Samozřejmě, že by se měl lépe. Se zeptal učedníku, my jsme tě následovali. No, tak se ptal, vám chybělo někdy něco? A víte, co vyznali? Ne, nikdy nic. S tebou nikdy nic. Haleluja. Haleluja. S tebou nikdy nic nám nechybělo. A co měl udělat, když na to neměl? Měl pokračovat, že Pane, zachraň mě, protože já nemám tu sílu udělat. Já když vidím bankovku, tak mám křeč v ruce. Takhle to držím, ani sám ji nevím otevřít. Pomodli se za mě. Ne, mohl aspoň toto udělat, ne? Ne, on se zarmoutil. A dneska o pokání budeme říkat, on se zarmoutil. Přišlo mu to líto. Tam Boží slovo říká, proč mu to přišlo líto. Nepřišlo mu to líto, že tyjo, já jsem poznal, jaký jsem, ale je tam napsané pro mnoho majetku. Chápete? Víte, jaká je to šílená věc, když někomu je špatně z toho, že má hodně peněz. To je kletba. To je kletba, chápete? Že já jsem zarmoucen, lebo mám hodně a měl bych to dávat. Tak na co to máš? Kdybys to neměl, tak ti je super, lebo tě nemá co zarmucovat, ne? A některých lidí zarmucuje to, že říká, to já hodně nemám, já nemůžu být zarmucen. Ne, ne. Chudý člověk může být rovnako hamižný jako bohatý, protože toho zarmoutí to množství peněz, které nemá. Že jeden je zarmoucen, lebo má hodně. A teď to od něho pýtám, že jo? Uj. A někdo je zarmoucen, lebo cítí a chtěl by mít hodně. Že ty jo, já mám něco dávat? Vždyť já nemám. Víte, když máme tu skupinu, já říkám těm bezdomovcům, že dávejte.
A oni mě chtěli, oni okamžitě říkali, já nemám. Tak jakže nemáš? A z čeho žiješ? Tak 20 let je někdo bezdomovec, z čeho žije? A něco dostává, ne? Dejte a bude vám dáno. A okamžitě řekne, já mám status bezdomovce, já jsem tu na to, aby jsem dostával, nedával. Ne, ty jsi tu na to, aby jsi dával. Je zajímavé, že bezdomovec, který pije a má na drogy, odkáď? Odkáď. Takže nespolehej na svoji rozumnost, ale úctivej Boha a Bůh se o tebe postará. Tím se vás chtěl pozbudit a buduj se ve víře, aby si ctil Boha z prvotin, aby si dával desátek tehdy, když máš na to víru. Když jsi slabý, když se nebuduješ ve víře, a to je už různý důvod. To je už různý. Tvoje rozumnost říká, že já to vidím jinak. Vám říkám, když mi to člověk řekl, já řeknu, že kdyby to všichni tak dělali, že mě dají vejca a že pastor, co potřebuješ, tak jak by fungovala církev. Ale je to zajímavé, že já nedám do církvi, tobě dám, co potřebuješ. Tak já ti říkám, co potřebuji, dej do církvi. Podporuj církev, já jsem proto pastor, ne aby ty si mně něco dal, ale aby si podporoval církev. Když mu to řekne, jaj, to mě taky zamusuje. Ale co ten člověk udělá? Už jste viděli bohatého člověka z toho, že šetřil někdo? Ne. Boží slovo říká, že někdo šetří příliš a má furt nedostatek. A to nejenom skutečný, ale nemá nikdy dost. Víte, to někdy říkali, že aj premiéra jsme měli, že to měl tolik peněz, že ten určitě nebude kradnout. Tak mi řekněte, kdy má člověk dost tu cifru. Já mám už 3 miliardy, já už prostě nechci, nepotřebuji. Na co by mi bylo 5 miliard? Nechte si 2 miliardy. 20 miliard si nechte. Tady by se mi mohl získat dotaci 2 miliony. A co jsou to? Nechci, to jsou drobný. Už jste viděli takového někoho, kdo má tolik, že nechci. Nechte si, tady to leží, zakopávám o to, nechcete někdo, ne. Kdo má toto v srdci, tak nikdy nemá dost, či už je bohatý nebo chudý, ale blahoslavenější je dávat jako brat. No a vždy budou lidi aj v církvi, kteří nedávají vůbec, ani nebudou nikdy dávat, to přežiju, zatvrzují srdce, to přežiju, prostě hovor. A říkal, dobře se to poslouchalo, jsem to přežil. Trvalo to sice 10 minut, mluvil, ale zase je dobře, haleluja. Ještě tu chvíli, kým tam lidé jdou dát a už potom prostě je zase dobře, ne? A to má kroutí mě, že oč mu jde? Tak nedávaj mě. Dej na Boží dílo, na evangelizaci, dej. Nedávej mě 500 tisíc. A můžeš mi dát, když možná, že už si vytahoval, že to když nechceš. Ne, chci. Chci, dávej mě, jo. Jo. Ale nejdřív ctí Pána. Amen. Haleluja. Takže vem svůj dar do svojí ruky. Haleluja, nebeský Otče, chválíme tě, vyvyšujeme tě, děkujeme ti, Pane, že se staráš o nás, že každý dobrý a dokonalý dar přichází od tebe. Požehnej Boží dílo, požehnej, Pane, církev, požehnej dostatek a hojnost na potřeby kázání evangelia. Zaopatří, Pane, tento zbor, zaopatří evangelizaci, zaopatří bohoslužbu, zaopatří mě jako pastora, služebníka, zaopatří další služebníky, který ti slouží, Pane. Zaopatří všechno, co potřebujeme k službě a my tě uctíváme, my tě chválíme a my ti děkujeme, Pane, za všechno, co nám dáváš. Ať je požehnané a vyvýšené tvé jméno, že se o nás staráš. Děkujeme ti za to v tom mocné jméně Ježíš. Amen.
righteousness, peace and joy. Haleluja, takže děkujeme všem, aj ty, kteří nás podporují na dálku elektronicky, přes kartu, přes účet, buďte požehnaní. Najdete, prosím vás, skutky 17. kapitolu. V skutcích v 17. kapitole je příběh, jako se Pavel dostal až do Aten. A co tam řekl? A co tam kázal? Nejdřív je řečeno, víte, jak to bylo? Nejdřív Pavlovi bylo zabráněno na území dnešního Turecka, Malé Asie, jít a tu zábranu měl jednou od svatého ducha, jednou ďábel mu prokazil, překazil, aby někam šel. A když byl v Troáde, to je ta Troje slavná, kde byla ta bitva staro řecká, tak se mu v noci zjevil Makedonec a řekl, pomoz nám. A tehdy věděl, že mají do Makedonie, přeplavil se přes to Egejské moře, někde vedle Patmosu, kde byl Ján, vylodil se v Makedonii a ve Filipách začal na evropské půdě kázat evangelium. Na světě, tehdy v Evropě, už myšlenky demokracie a myšlenky řecké filozofie byly 500 let. A tyto myšlenky do dneska jsou v lidských myslích a já ti chci říct, že ty nejsi potomek Iránců, ani Iračanů, ani Syřanů, ani Židů, ty jsi potomek Řeků, ty jsi potomek filozofů a skutečně, když se dostal do jádra, srdce veškerého smýšlení evropských lidí, tak to bylo v Atenách, kde byla 500letá tradice od Perikla v Řecku, kdy zavedli demokracii a kdy žili ty největší filozofové Sokrates, Platón, Aristoteles. Až do, od 500 až do roku 300. Aristoteles vyučoval Alexandra Velkého a pak nastala velká změna. A když přišel apoštol Pavel do Aten, tak na tržisku, na tržnici se bavil s těma, kteří se tam naskytli a je tam napsané, že se bavil s epikurejskými a stoickými filozofy. A jedna ze směrů, kterým se myšlení lidí vyvíjelo, ale to je nejenom filozofické, ale to je v lidech. Na ulici, když kážeme evangelium, já věřím, že ty nemáš filozofický světonázor, ale biblický, pokud jsi křesťan. A kým nejsi křesťan, asi Evropan, tak z největší pravděpodobností máš filozofický pohled na svět. A ta větev v té filozofie pochází od těchto filozofů. A buď si epikurejského smýšlení, anebo si smýšlení stoického, které bez Boha nemá žádný význam. Takže hodnota stoiků je pracování na sebe, abyste věděli, že jak se projevuje stoický filozof, stoické smýšlení a stoický životní styl. Že musíš na sobě pracovat, musíš se zdokonalovat, učit, vyvíjet a musíš v sobě pěstovat cnosti. Jsi se narodil jako nepopsaný list a to tě ovlivňuje a máš být střídmý, disciplinovaný, vytrvalý, máš jít za svým cílem. To je stoik, ale apoštol Pavel říká, kdyby si toto všechno měl a ještě o mnohem více a lásku, kdyby si neměl, nic nejsi, na to si je zapotřebí dát obrovský pozor. A potom je stoik, to je, oni jsou protichudní, mají hodně společného, ale hodně protichodných věcí a stoické smýšlení je rozkoš, ne cnost, ale rozkoš. To znamená, že na co já budu disciplinovaný, na co já se budu učit, na co já budu pilně pracovat,
k čemu, když to nemůžu užít. To znamená, že názor lidí dneska žijící pochází od epikurejců, že já žiju teď. Teď, ne v minulosti, ne v budoucnosti, teď si to chci všechno užít. To je rozkoš. To je dále, když to do hloubky šli, že chci se mít dobře, chci si užívat, chci být zbavený zlých věcí a bolesti. A to nejenom celkově, ale chci být zbavený bolesti aj ze všech problémů, které mám a chci mít jeden šťastný život. Na to jsem na ty... Však si, chápete? Když lidé říkají, daj si, vždy jsme jenom jednou tady na tomto světě, uži si to. Toto mluví epikurejský člověk. A aj epikurejský, aj stoický člověk říká, že nebudu, stoik říká, nebudu takový upjatý, je zapotřebí si někdy aj dáchnout. A epikurejec zase říká, já to nebudu přehánět. A oba dva říkají, nejdůležitější je zlatá střední cesta. Tuto zlatou střední cestu preferoval Aristoteles. Toto nevymysleli Češi, ani selská moudrost to není. Toto je vývod filozofie, kdy to úplně pregnantně filozoficky popisuje, že duše člověka se nemá nacházet v žádných excesích, ale má být vyvážená a má se pohybovat zlatý střední cestou. Zajímavé, ne? A já se tě ptám, bratře, sestro, jak se máš pohybovat? Zlatý střednou cestou nebo cestou, která je život a pravda, která je Ježíš? Ježíš byl stoik anebo epikurejský filozof? Dokonce stoická filozofie pro mnohé je prý základem křesťanské nauky. To znamená, že když se stalo křesťanství světským náboženstvím, tak do sebe zaintegrovalo, protože když tam není svatý duch, haleluja, život a pravda a zjevení, no tak převzali filozofiu stoickou a na základě ní žili. Takže 17. kapitola a čtu tam, kde je ty epikurejci potkal. Jo? Moment. Takže. Setkávali se s ním 17-18. Setkávali se s ním také někteří epikurejští a stoičtí filozofové. Někteří říkali, co nám chce tento vykládat mluvka, jiní zase, zdá se, že je hlásatel cizích božstvech, protože jim zvěstoval Ježíše a vzkříšení. Chopili ho a dovedli do Areopágu, čiže do ty vysoké školy, tam, kde je ta Akropole slávná v Atenách, tam ho dovedli a tam byla filozofická škola obrovská, tradiční, a tam posudzovali všechno. Ateňané chceli slyšet jenom nové věci a v tomto byli podobní. Evropané jsou ty, kteří stále, a to si slyšel? Znáte ty lidi, kteří jsou úplně nabuzení, a to si slyšel, a to si viděl? Viděl jsi ten příspěvek na Facebooku, viděl jsi to video, něco nového? Lenže my přijdeme do zhromaždění a zabýváme se slovem Božím, které zůstává na věky. A když tam Pavel přišel do té rady, ještě si musíte uvědomit, že skutečně přišel s novinou, skutečně přišel s novou zprávou, křesťanství mělo 20 let. Nikdo nevěděl v Atenách, že nějaký Ježíš je Boží syn, Mesiáš a vstal z mrtvých. To znamená, že to, že lidé mají toto smýšlení, když kážeme evangelium, pro některé lidi je to totálně nová věc, kterou nikdy neslyšeli, vůbec to nechápou a tak aj posuzovali to, co Pavel říkal. A víte, co jim Pavel řekl? Pavel se postavil doprostřed Areopágu a řekl, muži atenští, pozorujte, muži evropští, čeští, ženy, pozorujte, že jste v každém ohledu, vidím, veliký ctitelé božstev. Když jsem totiž procházel a pozorně prohlížel vaše posvátná místa, nalezl se mi oltář, na kterém je napsané neznámému bohu, co tedy ctíte a již neznáte, to já vám zvěstuji. Víte, jak to dneska lidé říkají?
Já nejsem věřící křesťan, já něco musí nad námi být. Jo? Čiže Ateňané mezi těmi bohy, které věřili, měli oltář nějakému neznámému bohu. Co tedy ctíte a neznáte, to vám zvěstují. Bůh, který učinil svět a všechno, co je v něm, je pánem nebe i země a nebydlí ve svatyni zhotovených lidskou rukou, ani se mu neslouží lidskými rukama, jako by něco potřeboval. On dává všem život, dech a všechno. To znamená, otočil věci, ne, řekl, že ne, vy jste bohové, protože oni tak lidé tak smýšlejí, že se dostanou do božského stavu. Ty seš božský. Ty jsi tak se vypracoval, vymakal, že jsi jako Bůh. To byli ty stoici, kteří se snažili ty cnosti k dokonalosti dovést a proto oni vytvářeli bohy svými rukami. Takže ne, je to směrováno k zlatu, stříbru a k sochám, které tam dodneska můžete vidět. Učinil z jedné krve všechno lidstvo, aby přebývalo na celém povrchu země. Ustanovil jim taktéž odměřené hranice jejich přebývání, aby hledali Boha, zda by ho jen snad nějako se ho mohli dotknout a nalézt ho, a přece není od nikoho daleko z nás. Tady je zajímavá věc, že Boha se dá dotknout. Přiblížte se k Bohu, přiblíží se k vám. A mnoho lidí, podívejte, v tomto smýšlení, to musí být změněno v tvé hlavě, o pokání za chvíli budu mluvit. Mnoho lidí přijdou do zhromaždění a říkají, Bože, dotkni se mě, udělej něco. Ale nemůžeš, udělej něco, Bože, udělej něco, protože já jsem prvý tě vyzval, aby si něco udělal. Já jsem to vytvořil svými rukami, ode mě to začíná, ale Bůh říká, že ne, ne, ty už udělej, já jsem udělal všechno. V této chvíli pro tebe, pro mě, Bůh udělal všechno. A ty přemýšlej, že či budeš pasivně čekat, že Bože, dotkni se mě, anebo ty se dotkni Boha. Na to si přišel do zhromáždění, aby se dotknul Pána, aby si se mu přiblížil. To znamená, že ten dotek, uvidíte to o tom marnotratném synovi, nezmýšlej tak, že já jsem tu uprostřed a ty, Bože, se točíš kolem mě. Toto je jedno smýšlení toho stoického charakteru. A druhé podobné smýšlení, které je tam odhaleno, je, že jsme jeho rodina, slyšeli jste to, všichni jsme Boží děti, toto není biblický názor, toto je stoický názor. Toto stoikové říkali a toto je vytuněno, vyhypováno do maximálních výšin v dnešní době, kdy říkají, že jsme všichni rovní před Bohem, před zákonem. Před Bohem jsme všichni rovní, ale mezi lidma nejsou si lidé rovní. A oni říkali, proto Pavel říká, že jsme jedna rodina, to je sice pravda, ale ani v té rodině nejsou všichni rovní. Není na stejné úrovni máma, děti, otec, každý má jinou úctu, místo a postavení, tak to zařídil Bůh. Mezi lidma, mezi vztahmi, mezi rodinami, mezi společnostmi je jednoduše rozdíl. Amen? To je biblický pohled. A je komu čest, tomu čest. To znamená, že když se dva lidé sejdou, poslouchejte, tak mají oba dva vědět, kdo komu projeví v jaké situaci čest. Amen? To znamená, v jaké situaci. Ne v každé situaci vždy někdo někomu a ten druhý mu nikdy. To znamená, že v Americe to vidíte. Ak jste viděli, když byl Trump v zhromaždění. Kdo je autoritou v zhromaždění, když přijde Trump do zhromaždění? Pastor nebo Trump? Jasné, že pastor. A normálně mu prokáže čest Trump. A když řekne pastor, že neviděli jste to, že bude sbírka, tak Trump se postavil, vzal dar, který chce dát do sbírky a prostě poslouchal v bohoslužbě pastora. Člověk, který vede celou Ameriku jako prezident i toho pastora. Všechny pastory v Americe. Komu čest, tomu čest. Nemá každý stejnou úctu a na stejném místě. V rodině za tvoji rodinu máš úctu od dětí ty a manželka.
ne soused. Amen? Takže toto jim říká, že jsme jeho rodina, před Bohem jsme si rovní, v těch věcech všem jsou si rovní lidé. Jsme-li tedy rodem Božím, nemáme se domnívat, že je božstvo podobné zlatu, stříbro nebo kamenu, vytvoru lidských rukou a důmyslu. Když tedy Bůh, a teď toto je důležité, toto řekl, tak toto je, vyhlásil to v Aténách. A teď vám chci říci, že víte, co tam bylo důležité, proč tam šel a proč ho svatý Duch až do Areopágu zavedl? Protože on na světovém centru, podívejte se, není jedno, kdo co řekne a kde to řekne. To znamená, když někdo řekne, že Ježíš je pán v lese mezi stromy, to je úplně něco jiného, jako když to někdo řekne v OSN, že Ježíš je pán. Je obrovský rozdíl, když řekne pastor, že Ježíš je pán, ty, když řekne, že Ježíš je pán, a když řekne americký prezident, že Ježíš je pán na tom místě, kde je. Kdo a kde to řekne? A když byl v centru myšlení lidského, toho největšího, chápete, na celém světě, v celé římské říši, to byla celosvětová říše, a Atény to bylo jako banka, centrum všech lidských moudrosti a tam v Aténách rozhodovali, co je, kdo patří mezi bohy a kdo nepatří mezi bohy. Či bude Ježíš v panteonu bohů, anebo či mezi něma nebude. Vážně, tak to bylo. A například Sokrates byl popraven za to, že se rouhal bohům. Abyste věděli, v římské říši si mohl usívat bohy, abyste věděli, víte, co ho to bylo předobraz v Aténách? Antikrista. Když přijde Antikrist, řekne, že celý panteon bohu můžete uctívat. A jak ty uctíváš, a Ježíše můžeš uctívat, musíš respektovat, že ostatní uctívají jiný bohy a musíš to respektovat tím způsobem, jakým bude nadiktovaný. Jakým se uctívají všichni bohy. Čiže Antikrist bude určovat, takhle se uctívá Krišna, takhle se Buddha uctívá, takhle se uctívá Zeus a takhle se uctívá Ježíš. Toto je Antikrist a toto bylo v Aténách. A sem přišel a oni rozhodovali o věcech, o Ježíši nikdy neslyšeli. A tak když to říkal, tak hned, někteří to hned zamítli, někteří to chtěli poslouchat dále. A Pavel proto, že toto řekl, jak to je, tak potom prohlásil toto definitivně, to na věky toto slovo bude stát. A řekl, když tedy Bůh přehlédl doby nevědomosti, čiže pohanům oznámil před 2000 lety Bůh, že to, co jste za 4000 let existence navymýšleli a vytvořili, prohlédl tyto doby nevědomosti, nařizuje nyní lidem. Víte, co to je? Neřekl, že prosí, že doporučuje, ale tady vidíte, co to je autorita Božího slova. Jim říká v tom Areopágu, Bůh vám nařizuje, chápete? To je silné prohlášení, chápete? Nařízení je normálně zákon, vymahatelný. Kým je vymahatelné to nařízení, které Pavel řekl? Chápete, oni mu mohli říct, já víš co, ty keci, to si nech. Ale on říká, Bůh vám nařizuje, a nejenom jim, ale Bůh nařizuje nyní lidem, čiže Bohu je jedno Areopág, nějaká světská říše. Komu nařizuje Bůh? Lidem. Nařízení od Boha je pro člověk. Jak jsi člověk a máš bázeň Boží, tak toto je Boží nařízení. Nařizuje, aby všichni a všude, čiže komu je to nařízení? To je pro vás, pro věřící křesťany. Ne, tam se vůbec nespomíná, že jak je skupina vyčleněná, ale všude a všem. Teda i tobě. A všude, aby činili pokání. Neboť ustanovil den, čiže Bůh nařizuje, aby lidé činili pokání, a o pokání si řekneme, co to znamená. A důvod je, to znamená, když je to takto, když jsme všichni lidi rovní, stojící, a je nad námi Bůh, tak všem a všude Bůh nařizuje, aby činili pokání a
Proč? Důvod? Neboť ustanovil den, v němž bude spravedlivě soudit obydlený svět skrze muže, kterého i k tomu určil. A toto je další věc. Takže epikurejci, ne že dneska je důležité a co bylo včera, zítra není, ale jdeme oproti soudnímu dni. Víte, co Bible říká? Že Bůh všechno spravedlivě posoudí. A mnoho lidí neučinilo pokání tu zásadní změnu, že buď se rozhodni, buď jdeš k soudu a budeš souzen. A mnoho lidí chce a trvá na tom, aby bylo spravedlnosti učiněno zadost. Že Bůh bude soudit a bude nastolena spravedlnost. No bude. Jenže Bůh říká, že když bude soudit každého člověka, tak mi řekněte, který člověk obstojí, když Bůh bude soudit. Který? Absolutně žádný. A když žádný člověk neobstojí, tak je pravdivá Bible a Boží slovo, že je strašné padnout do ruk živého Boha. Amen? Protože každý bude souzen a Bůh dá všechno na pravou míru. Dokonce aj nespravedlivé soudní procesy. Všechno. Všechno. Jenže žádný člověk z toho neobejde dobře. Takže možná Bůh posoudí, že někdo ti ukrivdil. Jo? Že áno, měl si pravdu. Někdo ti ukrivdil obrovským způsobem. Jenže potom, když začne soudit tebe, komu si ty ukrivdil obrovským způsobem, co z toho budeš mít? Proto Bible říká, že činte změnu pokání. A víte, co znamená pokání? Že odpustíš každému, jako Bůh odpustil tobě, aby si na žádný soud nešel. Aby si na žádný soud nešel. Aby si byl v kategorii omilostněných lidí, na kterého se soud nevztahuje. Ty, kteří uvěřili ve mně, prošli ze smrti do života. Amen? Chceš být souzen? Chceš být souzen? Já nechci být souzen. Protože vím, že by jsem neobstál před Bohem, kdyby jsem byl souzen. Ale Ježíš byl souzen neprávem. On neprávem za já, abych byl právem souzen. Ježíš byl zabit, mučen, trpěl za mě. A vstal z mrtvých, aby já jsem byl z milosti ospravedlněn, aby jsem uvěřil v něho. A když říká Pavel, říká já, říkám dobrou věc, čiňte pokání, udělejte změnu. Chcete, buď jste bezbožný, a neuznáváte Boží spravedlnost, aj tak půjdete na Boží soud. A nebo trváte na Boží spravedlnosti, nuž tak tam půjdete. A potom je třetí věc, ke který se dochází skrze slyšení dobré zprávy Evangelia, skrze Boží milost. Uvěř v Ježíše a budeš zachráněn, to znamená, budeš zachráněn od soudu, budeš omilostěn, haleluja. Amen? Čiňte pokání, čiňte změnu, uvěřte, že Ježíš vyřešil váš život. Haleluja. Kdo uvěří, pokřtí se, bude zachráněn, nepůjde na soud, prošel ze smrti do života. Haleluja. Amen, to je dobrá zpráva. A teď, když tomu uvěříš, když si tomu uvěřil, co znamená to úplný pokání, ta změna? Někteří lidé si myslí, že pokání je lítost, že ti je líto, co jsi udělal. Poslouchejte, teď prohlásím jednu zásadní pravdu. Pokání z lítosti nic nemá společného. U pokání žádná lítost nemusí být. Tobě to nemusí být líto, lebo z lítosti ti nic neuděláš. Například udělal jsi hříchy. Chápete, víte, co je světský soud? Světský soud je, že když někoho soudí, například za znásilnění, tak trest, který dostane, chápete? Tam není milost, tam je jenom trest. A výše trestu je od toho, či projevil takzvanou účinnou lítost. To znamená, že někdo někoho znásilnil a když soudce se rozhoduje a je usvědčený ze znásilnění, tak se soudce zeptá, litujete svých skutků? A když někdo řekne, že lituji, tak buď to řekne vypočítavě, že chce nižší trest, anebo je takzvaná účinná lítost, že to je vidět, že mu je to líto, že ho mrzí, že to učinil. A někteří lidé si myslí, že někoho mrzí a brečí a říká, už by jsem to nikdy neučinil, že toto je účinná lítost, na základě kterého dostane mírnější trest, ale trest, on se tím, tou lítostí nezbaví trestu, chápete? Nemůžeš udělat
znásilnit a potom toho tak litovat, že ti to prominou. Amen? Nemůžeš znásilnit před Bohem a litovat toho a Bůh ti to promine. Musíš činit pokání. A litovat toho vůbec nemusíš. Když Bohu řekne znásilnil jsem, ale je to divný, samozřejmě, že ak si uvědomuješ, co si uděláš, to lituješ. Ale i kdyby ne, kdyby si řekl, že no není mi to líto, protože s tím nic nenadělám, jako co mi ta lítost pomůže, ale vím jednu věc, že jsem to neměl udělat, nikdy to neudělám, je to špatná věc. No? Toto jsem se rozhodl, že budu ctít Boha. A s tím, že se to stalo před Bohem, nemáš šanci za to být omilostěn jedině v Kristu Ježíši. To znamená, že Bůh ti může prominout, pokud si učinil pokání, řekneš, že já to nikdy nechci udělat, ale ne za to ti to Bůh promine, ani ne za to, že mě je to líto, já jsem strašně špatnou věc udělal. Ani za to, že ti to není líto a přiznáš to, že já jsem udělal špatně a Bůh, no tak ti to promíním. Je mi toho líto, no tak ti to promíním. Ne, víš, jedině jak ti to Bůh promine, že Ježíš za to nesl trest. A pokání je, ne že to lituješ, pokání není dokonce ani, že slibuješ a vyznáváš, že to neuděláš. Pokání je, že se vrátíš k Bohu a na něho se spolehneš, že on vykonal trest na svém synu. A že proto, že to udělal, tak ty se budeš držet Boha a proto to neuděláš, protože ti odpustil, omilostil tě a být u něho a spolehat na Ježíše je pokání. A dva příklady vám dám na závěr. A takto je zapotřebí udělat změnu, když slyšíš Boží slovo v jakékoliv věci, navrátit se k Bohu. Znáte toho marnotratného syna, to je 14. kapitola Lukáše. Podívejte se, vzal od Boha, co mu Bůh dal a všechno promrhal. Odešel od Boha, odešel od otce, syn. A všechno promrhal tak, že se dostal k tomu, že krmil prasata a neměl na jídlo, musel... Ani dokonce ne, že musel jíst ty lusky, plévy, které dávali sviním, ale ani to se mu nedostávalo, říká podobenství. A je zajímavá věc, velmi zajímavá věc, že to byl pravděpodobně žid, že to bylo ponížení totální. A kdyby to litoval, tak se nic s ním nestane, jenom tam brečí, nešťastný a je s ním konec. Ale je napsané, že ve svém srdci si řekl, sobě si řekl, jdu zpátky k otci. Jdu zpátky se vrátit k otci. A důvod, proč se obrátím a jdu k otci, je ten, že tam je to lepší. Protože já tu nemám ani to, co se sviním dává, ale když se vrátím k otci, tak tam ten nejposlednější, který je u otce, ten má chléb, oblečení a všechno. A on ani nepočítal s tím, že se vrátí a bude tím, co byl, o co přišel. On se chtěl jenom na lepšího stavu dostat. Řecké slovo metanoa je změna mysle, začít smýšlet jinak. Hebrejské slovo nevím, jaký je pro pokání, ale je to obrátit se. Tak víte, když my křesťané říkáme, a on se obrátil, tak se myslí to pokání, kdy se někdo obrátil, otočil. To znamená, že jdete špatným směrem, otoč se a jdeš úplně naopak. A u Boha je to, když vyzýváš někoho, když ses uvěřil a obrátil, šel si životom nějakým směrem, a když začneš počítat s Ježíšem, tak se obracíš úplně opačným směrem. Čiže on šel od otce pryč, od Boha pryč. Člověk jde od Boha pryč. Pryč nemá nic společného s Bohem. V momentu, když začneš žít, jednat, že něco začneš dělat s Bohem, aj teď, cokoliv, se rozhodneš, že kvůli Bohu to jdeš dělat, co si nedělal, to je obrácení se úplně opačným směrem. On se obrátil, místo od otce šel k otci. A když přišel k otci, tak řekl, zhřešil jsem.
Zřešil jsem, šel jsem nesprávným směrem, to je pokání, zřešil jsem. Neřekl, je mi to líto, že jsem zřešil, ale přiznávám, že jsem zřešil. Víte, jaký je rozdíl? Za chvíli to uvidíte, jaký je rozdíl mezi je mi líto, že jsem zřešil. Někomu může být líto, že zřešil a neobrátí se z toho. A to neznamená, že musí přestat dělat. Někdo lituje, co udělal, nemůže, nedělá to a není to pokání. To není pokání. Pokání je, změna je, zřešil jsem, otče. A říká, nejsem hoden se nazývat tvým synem. A proto by jsem chtěl pro tvoji milosrdenství a dobrotu být jako nejposlednější nádeník. Čiže u Boha můžeš být tím nejposlednějším, když se obrátíš asi na tom lépe jako jakýkoliv bezbožník. To je úžasná věc. Hoci komu ve světě, kdo nezná Boha, říká, čím pokání obrát se k Bohu, začni s ním žít a když budeš u Boha nejposlednější, je to vždycky lepší, jako být bez Boha ve světě. No a tomuto člověku, svému synu, říká, synu, já jsem na tebe čekal. Já jsem na tebe čekal. Víte, ten příběh není také, že hledal otce, aby mu to řekl a nenašel ho, protože otec byl zaneprázdněn, alebo veselil se, anebo byl indisponovaný. Já jsem na tebe čekal. Chápete, to podobenství je o stavu mezi Bohem. Čeká na každého člověka. Apoštol Pavel řekl, nařizuje, aby každý činil pokání, jako ten marnotratný syn, čeká na každého. Na tebe čeká. A nejenom, aby si uvěřil, toto není jenom evangelium, ale v tom Božím slově, co slyšíš, v tom životě, v těch okolnostech, tě Bůh čeká, aby si učinil pokání v tom, v čem se máš změnit, přiblížil se k němu, dotknul se ho, obejmul ho. Na to si vzhromaždění, že obej mu tě chci, pane, dotknout se tě chci. A jak se mu ho můžeš dotknout? Že se dotkneš Božího slova. Že touhu po Božím slově projevíš. Ne, řekneš, že slyším, slovo se mě dotýká Bůh, že a chceš se mě nějak dotkni, ty si vem slovo, ty se dotkni Boha. Ty řekni, ano, toto slovo je moje, podle tohoto já jdu žít, objímám tě, dotýkám se tě, Bože, přišel jsem k tobě, chci s tebou žít. Chci, aby můj život, v mém životě ty jsi byl, otče. Chci být tady. A on mu řekl, synu můj, čekal jsem tě. A všechno, co jsi ztratil, všechno mu to otec vrátil. To je milost. To znamená, že on to promrhal. Ty i já, všechno, co nám od Boha patřilo, od Adama, jsme promrhali. Jakkoliv, cokoliv si o tom myslíš, a když to dostaneš zpátky, věčný život, odpuštění hříchu a status, že jsi Boží dítě, bez ohledu na to, co jsi udělal, ti to všechno otec z milosti Boží vrací. A dává z milosti Boží, řekni z milosti Boží, z dobroty Boží, z milosrdenství a soucitu dobrého otce. A kdy ti to dá? Kým tam byl a neučinil pokání, dal mu něco? Šel Bůh s ním do toho chléva? A proto lidé častokrát si myslí, že já jdu do chléva a Bůh je tak dobrý, že bude se mnou chlévy. Ne. Kde ho čekal? Kde se to odehrál? V tom chléve? Ne. Doma. Doma. Pokání je, že přijdeš k Bohu. A přijít k Bohu je domů. U Boha si doma. Tam, kde tě čeká. On je doma. Otec je doma. To je tvůj domov. K němu se je zapotřebí obrátit. A když máš společenství s Pánem, když se ho dotýkáš, když jsi v církvi doma, chápete? Církev není o lidský stoické polemice. Víte, co mali epikurejský filozofové a stoický společného? Hlavně se chránili, aby mohli ovšem diskutovat, ale k ničemu nepatřit organizovaně. Já v Boha věřím, ale do žádné církvy nepatřím. To je stoik anebo epikurejec. Evropské smýšlení. Jenže víte, proč já sem patřím? Protože jsem tady doma. Toto je můj domov. Proto máš přijít do bohoslužby, lebo v Boží přítomnosti, kde se dotýkáš Boha, tam jsi doma.
Tam, kde je svatý duch, tam je domov. Tam, kde se dotýká Bůh tebe a ty Boha, to je doma. Když jsi doma, zavřeš komůrku a Bůh přijde k tobě, jsi doma. V domě mého otce je dost příbytků. Přišel jsem vám takový domov, přichystat, z kterého se nepohneš. Když přijdeš domů do nebe, už nepůjdeš na žádnou dovolenou. Do práce nepůjdeš, budeš jenom doma. Proč? Já chci být jenom doma, lebo tu je můj otec. Chci být doma, nechci do žádného světa, do žádného chlívu, nikam. O tom je církev, že tam máš být doma. Tady je Pán, tady je uctívený, to je dům Boží, dům mého otce, tady jsem doma. Amen? Toto je pokání, toto je změna. A ti svatý duch zjeví a udrží v tvém srdci stav pokání. A falešné pokání, poslední příklad. Judáš Iškariotský. Víte, co se stalo, když vzal těch 30 stříbrných a zradil Ježíše? Bylo mu to líto. Litoval toho, litoval sebe, sebelítost. Bylo mu to líto, co se mu stalo. A litoval toho, co udělal. Bylo mu líto, co udělal a sebe, že to udělal on. Poslouchejte, marnotratný syn řekl otci, zřešil jsem. Víte, komu řekl Judáš, zřešil jsem? Těm, který mu dali těch 30 stříbrných, přišel k ním a řekl, já jsem zřešil, já jsem zradil nevinnou krev a chci to napravit, to není pokání, a hodil tam těch 30 stříbrných. A oni mu říkají, co my s tím máme, chápete? My jsme ti to dali, oni se dělali spravedliví. Víte, jak se dělali spravedliví? Víte, jak ten příběh začíná? Víte, kdy Ježíš řekl toto podobenství? Víte, komu to řekl? Teď to říká tobě, ale víte, kdy to řekl v evangelium, co je napsané předtím? Když začal mluvit o tomto, když viděl lidi, když tam byli farizeji, přišli farizejové a Ježíš viděl, co je v jejich myslích. Víte, jak smýšleli? Že on se normálně potkává s hříšníky a hříšníkům dává tuto možnost a toto slovo. Víte, co to znamená, když je v Biblii napsané, že farizejové mu vytýkali, že se baví s hříšníky? Samozřejmě, že si myslí, že oni hříšníci nejsou, že jo? On by se měl s námi bavit, my nejsme hříšníci, my žijeme tak, že nejsme jako tyto a nejsme jako tento. Znamená, víte, kdo je farizej? Který vidí, kdo jsou hříšníci a dokonce i Ježíše vidí za hříšníka. To znamená, že ak vidí farizej hříšníky, tak říká, že vy jste darmo s Ježíšem. To si farizové mysleli. Ty učeníci, vy jste s ním absolutně darmo, lebo on je z hříšníky a hříšníci jsou mimo a on je s něma, on je mimo a vy jste jeho učeníci, vy jste všichni mimo. Protože Ježíš se setkává s hříšníky. A když toto viděl, že jsou, tak jim začal mluvit o marnotratném synovi podobenství. Aby činili pokání, aby se obrátili a aby šli za Pánem. Judáš řekl, zradil jsem nevinnou krev, hodil tam ty peníze. A tyto farizeové řekli, v našem světě a spravedlnosti už to nejsou naše peníze, my jsme spokojení, my to nepotřebujeme, těch 30 stříbrných, my jsme spokojení, co jsme za to pořídili. My ti za to nic nedáme, my ti to nevíme odpustit, co jsi udělal, my tě nevíme přijmout, ani tvoje peníze nevíme přijmout. A Judáš šel a co udělal? A oběsil se, protože ani to, že poznal, ani to, že uznal, že udělal zle, ani to, že mu to bylo líto, ani to, že cítil důsledky toho, co udělal, mu nepomohlo k tomu, aby se obrátil. Vidíte tam, že řekl Bohu, zřešil jsem? Ne. Obrátil se k Bohu? Ne. Přemýšlel, že mám já naději, vždy s ním chodil. 3 roky. Mám já naději v tom, je ještě pro mě šance? A
poslouchejte, když se člověk sebelituje, nemá šanci, nemá mu Bůh jak pomoct, toho zabije. A dokonce, když se sebelituje, Jidáš sebelitoval se, Jidášovi nikdo neublížil, Jidáše nikdo nenavedl, aby to udělal. Víte, kolik je křesťanů, kteří se litují za to, co jim druhý lidé udělali? Ježíš říká, že to vás zabije. To tě zabije. To tě zabije. Ak budeš litovat, co ti lidé udělali, to tě zabije. Ak budeš sebe litovat, co si udělal, to tě taky zabije. Čím pokání, uctívej Pána při dozhromaždění, dotkni se ho, ať tě Boží láska naplňuje, ať počkáš Pána. Víte, jaké jsou to silné věci? A darmo sem přijdeš, ale jak ze srdce budeš uctívat Boha, tak Pán, když přijde, tak přijde po svoje a říká, vy se modlete, abyste unikli tomu zlému, co přijde na svět, abyste byli hodní záchrany, spasení. Myslíte si, že křesťanství je co o nějakém náboženství, chodění někam? Kde se Bůh dívá? V srdci. Ak jsi stoický filozof, tak si říká, já jsem s Bohem, já nikam nemusím chodit, já jsem doma. Ale jak máš srdce u Boha, tak si v jednotě statečný křesťan s tými, kteří jsou v duchu a v pravdě. Lebo Otec je s těma, který uctívají Boha v duchu a v pravdě. To je Boží slovo, ne? To znamená, že proto máš přijít do domu Božího, kde se vylevá svatý duch, aby si byl s bratrami, sestrami v jednotě, v duchu a v pravdě a v lásce. Aby se Bůh tebe dotýkal, ty Boha, aby si mohl činit pokání, aby si se nelitoval, co se ti stalo, kdo ti co udělal, a aby si nelitoval, co ti kdo udělal, ani sebe litoval, aby si tu nebrečel, a můžeš aj brečet tady. Může ti to být aj líto, a nic ti to nepomůže. Nic ti to nepomůže. Když někdo brečí a je mu to líto, tak jenom duše nese důsledky toho zlého, co udělal. A pokud uděláš obrat, pokud si řekneš, vstoupíš do sebe, řekne se, tímto směrem už nikdy nejdu. A mám naději, protože Ježíš za ten směr, kterým jsem doposud šel, zemřel, položil život a vytrpěl trest. A nelituje toho, ani že zemřel za tebe a nelituje ani toho, pokud ty to nepřijmeš. Není mocný. Neřekl, že lituji toho, protože málo lidí činí pokání. Chtěl by si, aby náš Pán byl takový, že takový kyselý na tebe, takový, že no, tak tě trochu požehnám, ale mě to moc nebaví, lebo je vás pár. Já jsem si myslel, že hodně lidí ve mně uvěří, když jsem za ně zemřel. Chtěl by si, aby byl Pán takovýto? Aby se sebe litoval? Že tyjo, já jsem udělal, protože on by měl se pro sebe litovat, ne? Říká, já svatý Boží syn, jsem zemřel za všechny lidi a podívejte, co dělají a kolik ve mně věří. A následuje mě. Kolik chce to moje požehnání? Lituje toho Ježíš, co udělal? Lituje sebe, co se mu stalo? Ne, je šťastný. Aleluja, sedí na trůně. A proto, co udělal, mu je dána veškerá sláva. A říká, a kdo v mi věří, tam, kde jsem já, bude se mnou. Chtěl jsem přichystat příbytek i pro tebe. Tak tímto jsem vás chtěl pozbudit. Za chvíli začne duchovně nový rok, podle Bible v kalendáři Rosh Hashana. Za tím je Jom Kippur svátek, ty podzimní svátky, smíření s Bohem a za tím je svátek stánku poukazující na vytržení. Toto údobí v roku je na pokání. Ve čtvrtek, dneska je neděle, Židé proto, že ty podzimní svátky se blíží, Rosh Hashana, Jom Kippur a svátek stánku, tak ve čtvrtek zahájili modlitby, kdy se připravují na Jom Kippur, na smíření s Bohem, na smíření s Otcem, na pokání. Proto se teď ohlédni za svým životem, ak je zapotřebí s Bohem dát věci na pořádek v tvém srdci, učinit pokání, změnu, rozhodnout se jít jiným směrem, ve všem, v tom, jak budeš následovat Pána, že či přicházíš do Božího domu se dotknout Pána, nebo či si teď, já nevím kde,
a říkáš, Bože, za mnou přijď se mě dotknout. Tu ležím na dece, dotkni se mě. Ne, ty se přijď dotknout pána do zhromažení. Obrať se, učiň obrat, řekni si ve svém srdci, jdu za svým otcem, jdu k němu, protože ten nejposlednější u otce se má lépe jako ten nejpřednější bez Boha ve světě, bezbožník. Ty věci v té oblasti, obrať se, začni ctít Boha, obrať se, začni být statečný křesťan, začni milovat bratry a sestry, začni milovat svůj zbor, začni milovat zbor svou bratry a sestry, začni milovat svoji službu, svoje povolání, uctívej Boha ze svého majetku, rozhodni se, že toto mě učí Bůh, Boží slovo, jdu to dělat. Pokud ti Bůh nedává vedoucího z vízi, pokud nemáš vízi, že ano, já chci patřit mezi znovuzrozené křesťany, Bible říká, že mám někde, kde jsou lidé jedné víry, jednoho křtu, jednoho smýšlení v lásce Boží, na co někam chodíš, kde někdo vede nějakou církev a nemá žádnou vizi, kde je to celé o těch lidech, že jenom aby jsme se sešli. Ne, my chceme, aby další lidi přišli k poznání pravdy. Ak by jsme se měli scházet a nebyli by noví obrácení a nepřidali by se spasení, tak něco děláme špatně, nekážeme evangelium, nesloužíme Bohu a chceme Boha jenom pro sebe. Asi jako marnotratný syn v chlévě, který říká, že Bože, přijde a vysvodí mě odsaď. Ne, on řekl, tady končím. A tam, odkud jsem odešel, tam se vracím. A pokání může učinit aj člověk, který nikdy nebyl u Boha. Protože od Adama všichni od Boha odešli. Vrať se k Bohu. Ak neznáš Boha, vrať se k Bohu skrze Ježíše Krista. V osobě Ježíše Bůh bude soudit svět. Chod za ním teď. Řekni, já nechci jít na soud. Já vím, co jsem udělal. Odpust mi moje hříchy. Děkuji ti, že jsi vytrpěl trest, že je možné odpustit moje hříchy, lebo ty jsi za ně zemřel. Buď mým pánem a spasitelem. Takhle se obrací hříšník ve světě, to vyzýváme lidi, aby se obrátili k Bohu a navrátili k Otci. A ty jako křesťan se staň jako Pavel statečným člověkem, dal by pán, že nasadíš svůj život. Podívejte se, nevěřím, že by někdo, kdo neví ani svůj zbor podporovat finančně, nevěřím, že by položil život za Krista. To není možné. Víte si to představit? Že by někdo nedával, ale by zemřel za Krista? Ne, nevím si to představit. A to, že víš podporovat zbor, ještě neznamená, že by si položil život. Ale Bůh to ani nechce, aby si za něho zemřel fyzicky, ale řekneš, fú, tak můj stoický postoj prošel. Ale to, že nechce, aby si zemřel fyzicky, poslouchej, zemřít sám sobě je o mnoho těžší jako fyzicky zemřít. Když někdo má fyzicky zemřít, se ho nikdo neptá, či chce zemřít nebo ne. Prostě ho skrouhne a hotovo. Jenže kdo má zemřít sobě pro Krista, to se tě Bůh ptá, chceš za mě zemřít? Chceš vzít kříž? Žádný Římané tě nenutí, nepřitlačí tě, že vem svůj kříž. To mě nutili. Mně donutili zemřít za tebe. Předtím, potom, jak jsem se jim vydal. Oni si mysleli, že mě nutí, ale nevěděli, že já jsem to udělal ze své svobodné vůli. Ale tebe žádný Říman nebude nutit, aby si zemřel pro Krista. Tebe jenom Boží slovo vyzývá. Vem svůj kříž a nasleduj Ježíše. To znamená, že nasledovat pána znamená zemřít mnoha věcem v životě. A když to uděláš pro Krista, tak to, co pro něho ztratíš, mnohonásobně nalezneš. Když budeš hledat věci bez něho, přijdeš o všechno. Nic netrvá věčně na tomto světě. A o všechno lidé na tomto světě přijdou. A protože každý člověk o všechno na tomto světě přijde, bylo by dobré, kým přijdeš o všechno, aby si všechno získal. A všechno se dá získat na věčné věky jenom v Kristu Ježíši. V něm všechno máme. Amen? Aleluja. Tak toto jsem vám chtěl říct 7. září roku 2024. Chceš nějaké pokání, nějakou změnu?
chceš, že Bože, ak chceš udělat změnu, nebo ty víš, chceš udělat nějakou změnu. Aleluja, postavme se. Ak chceš udělat změnu, se postav. Ak ne, seď. Že a všichni se postaví, že? Aleluja. No ale nemusíš, můžeš říkat, nevím, co mám dělat, nasleduji Pána celou sílou, nechci činit na sílu žádný pokání, žádnou změnu, když nemám co. A ak chceš udělat nějakou změnu, tak neřekni, no nějakou, Bože, tak vybereme něco, ne? Něco, co by se do tohoto náboženského zhromaždění hodilo, tak nějakou změnu, tak já nevím co, jo. Ne, a ti Svatý Duch zjeví vstup do sebe, to máš možnost pro ten čas, který je, pro Boží slovo, pro dobu milosti a pro sílu. Když na to nemáš, ale říkám, já chci změnu a nemám na to sílu, protože jsem silný, mocný a prostě já nebudu nést kříž. No tak možná změna je v tom, že už si ho vemeš. Jako to bylo zhromaždění. Ten tam přišel, něco jsem chtěl, pastor mi kříž tam dal. To byla síla. Jsem přišel do zhromaždění, jsem si chtěl odpočinout, prostě trošku poposlouchat. Ty jo, přijdu tam, a ptám se, a toto brevno, co tady leží? To je tvůj kříž. To je tvůj kříž. A neměl jsem chodit. Ne, za mě zemřel Ježíš na kříži. Já už nejdu umírat ničemu. Čiže jak potřebuješ udělat změnu, zemřít něčemu, řeknu to jazykem, kterému lidi rozumějí teď, zemřít něčemu, tak by si tomu lépe rozuměl. Vykašli se na to. Amen. Říkal, furt tam říkal, že mám něčemu zemřít, jsem vůbec nerozuměl, že co mám dělat, jak mám prostě zemřít, co mu je. Jak si žít a on mi říká, že mám zemřít. No vykašli se na to. Na něco se vykašli, zemří něčemu. Přibí to na kříž. Čemu? To ty víš. Možná ty moudrosti, pro kterou nectíš Boha ze svého majetku, se chytrý. Už na sebe nespoléhej. Aleluja. Pán se o tebe postará. Říká, že o vlaštovku se stará. Tam má menší mozek, jak ty. Myslím. Odhaduji, že má menší mozek, jako ty vlaštovka. Že, a ta je šťastná, léta si zaopatřená a na tebe se kouká a říká, vidíš, já nemám na co spoléhat. A ty máš hlavu velkou. Ty chytrý. Ty lora labaši alamantas. Amen. Takže jak chceš, tam buď, poprosím chváliče, jednu chválu zahrajeme. A ak tam na místě chceš činit pokání z něčeho, změnu, obrat, tak to udělej na místě. Ale ak chceš, přijdi dopředu, aby jsme se pomodlili. Já se tě nebudu ptát, že co, z čeho se jdeš obrátit. Neboj se. Jenom vyjádři skutkem, že velice potom toužím, aby si mi, Pane, pomohl. Přišel jsem se sem obrátit. A ty víš čeho. Mě nemusíš říkat, že už přestanu krás vraždit. Amen. Nenávidět. Litovat se. A cokoliv. Z čeho se chceš obrátit. Haleluja. Z toho, Bože, že jsem žil ledabilec, cokoliv, já nevím. A když nepotřebuje se z ničeho obrátit, tak se neobrátit. Na co by si, když jdeš správným směrem, na co by se obrátil, ne? Čiže ty, který jdeš správným směrem, ty nečin pokání, nemáš čeho. Ale, alebo chceš, aby jsem byl náboženský člověk, každý máme z čeho, nikdo nejsme dokonalí. No a tak a kdy budeš už? Ak nemáš čeho činit pokání, tak jsi šťastný, ne? Dobrá řeč. Ak by se měl z něčeho se obrátit, hned se obrátím. Aleluja. Ale ak se máš z čeho obrátit, tak se obrát. Navrát se k Bohu, k Otci, vyjádři to vírou, skutkem. A chceš, pojď dopředu, pomodlíme se. Ale to není ten hlavní skutek. Hlavní skutek je to, co skutečně uděláš. Amen? Ten obrat, ta změna, lebo platí jedno pravidlo. Změna, která nenastala, není změna.
Změna je jenom tehdy, kdy se něco změnilo. Amen. Aleluja. A Bůh uční na to nesmírně víc, jako co prosíš, nebo jak tomu rozumíš. Udělal to v životě tohto syna? Ten rozuměl a prosil o to, aby mohl být jenom najmutej člověk v jeho domě. A mu řekl, synu můj, co je moje, je tvoje. Aleluja. Dejte mu nové boty, dejte mu nový oblečení, dejte mu nový